má cooldown, takže opatrně, nemůže se léčit. Okay. Ne, není. Next, Rex. Ježiš, kde je můj Barry? Barry, co děláš? Pojď za mnou. Ahoj, tady je Gravifoton a... Hitman. A vítáme vás v další hře Ark Survival of the Fittest ve hře Dvojic a začíná nám to s celkem 48 hráči. Máme 31 kmenů. No, to bude protivníků. A kam půjdem tentokrát? O, bude to končit někde takhle na footpono. Ale letíme se zhora. A zase pro změnu letíme ze severu. No, chceš do sněhu? Ono je to dost daleko. Daleko a nebezpečno. Aha. Někam sem, nebo... Taky jsem myslel tady někde, kolem toho. Tady, uvidíme bolest, podle toho, jestli tam budou nějaký dropy. Ramirez, Voskill. Already? What the heck? Seskakujem. Mhm. Tak, a já si teď nejsem jistý, a to je asi taky ještě modrý. Mhm. Takže, kde máme... Zelené je pod náma. A nebo tady, a pak, tady. Mm-hmm. Ten tak grey. Letíme tam. Ne, zelený, tady je ten zelený, tak tady. Ej, jo, tady jsou dva kousek u sebe. Au. Joha. To jsem nenarazil hlavou do dropu. Ani hlavou do zdi. Ano, jen hmyz mě za let pokusoval. Co tu máme? Máme tu Iguanodona. Vezmeme modrý drop a půjdeme da... O! Oh. Počkej! Hráč! Dva hráči, kde jsi ty? Tady. Jo, to seš ty. Musím ho zabít. Než se dostane k drpu. Jo, dobrý. To bylo na poslední chvíli. Léčit se. Au. Léčit se. Raptor. Já vím. Léčím, ale... No. Nahoru profilovej. Tady ten, ano. To asi musíme oběhnout, já myslím, že tady to nevylezu, nebo jo. Už jsem to jednou zkoušel, jo, vylezu, dobře. Měl tak odvahu hráč? Jestli byl sám, no, tak je mi líto. Tak on se pouštěl do boje. Jo. Červený. Compound. Ještě červený. Raptor zel prava. Ano. To je, ježiš, to je mizu. Dobrý. Můžeme zkusit vyhledat něco k ochočení zde. Jestli. Běžím. Bohužel to vypadá, že nám compound nebude moc k užitku zatím. Nemáme. Polymer. Nemáme zdroje. Ještě jsem nikoho neviděl ochočovat vidru. Kasteroides. Ne. Ty jo? No já vidru pravidelně ochočuju. Ne, kasteroides jsem říkal. Tak to taky ne. Klasickým SOTF byli dobří jako pojízdná kovárna. Mm-hmm. Karno? Mhm. Ale? Ty jo? Já se vůbec netrefuju, jak je to možný? Ty se postarej o Karna, já se postarám o... Já jsem střelil asi pětkrát. A nic?
Já nemám, tak tady musím, počkej. Otovo. Už ne? Jo. Mně došly ty compound bow. Já jsem střelil fakt, vůbec to nešlo. Pozor, ajej. Ochočuješ nebo zabíjíš? Ano, jo? Pro jednoho, abych... Jo. Jasně. Jdem pro ten skillovej. Jo, a tady jsou karnové, a já si počkám trošku. On umí skákat. Jo, umí, a můžeš i popolítnout. Ale ne, mě, ale ne, ale ne, ale ne. A i armor je... Já jsem naskočil na tvýho terror builda. Škoda toho brnění. To je ono. Barry. Jo, to bude lepší. Ale napřed už na ten drop. Pust mě! Oj. Opět žádný polymer. Ježíš, opice. Krokodýl. Snažím se. Jseš v pohodě? Jo. A ten Barry je mrtvý? Jsem dokonce jednička. Jo. To já ještě mám Barry. Daleko. Oh. Dáš ho? A nebo chceš... Radši pomoct. OK. Koukám, že jsem dlouho nejezdil na terror bordovi. Umí dokonce i plachtit. Mhm. Já jsem jednou teď ochočil a medvěd. Pardon, to musím. Tak, drop. Polymer pořád nic. Smutné. Bronty? Ano. Nechceš nasednout na medvídka? Počkej, on je bugnutej. Možná by bylo je lepší ho levelovat místo Karna. Jo. Tak jdeme. Kdy z něho střílet aspoň. Ano. A má, i tak má slušnou ránu, i když teď Karno je trošku lepší. Ale abych teda dokončil myšlenku s těma terrorbirdama, tak jako měl jsem asi 2-3 jsem měl, když jsem byl v Redwoodu. A fungovalo to na začátku podobně jako vlci v sněžné oblasti. Jo. No, jako velice rychle dokázali zabít prostě. A to nemají ani pack bonus. Jo, jako neříkám, že jsou úplně srovnatelný, ale jako podobně účinný, jakože opravdu to bylo rychlý. Tamhle je modrý, ale to je dost zajišťka. Možná bychom měli spíš podél tady bažiny. Mm. Co říkáš? Ano, a vzít nějaký zvířata, co potkáme. Jo. Co nám cvrkne do nosu jako popelka? Starko. Další paracer. A tamhle něco bylo sežráno. Jo, je tady ochočenej Gallimimus. A Rex. Aha. Jsou nulový ale. Co mu dá tránu a... Nedáme. Ne? Ale tuhle hyenu, tu si podám. Gallimimus, vrací se!
A jo, to je neřízený orka. Takže říkáš... Uj! Pozor! Byl teda jen Rex. Tady, tady! Tady mají Karna. Pozor. Tak teď mu zbyl jenom Rex. Aha, to bychom měli. 4 minuty. Ale já možná dám trojku teda v tom případě. Dívej, nestálo to moc bodů, zbylo 825. A já jsem měl raketomet, i když nevím, jestli to bylo rozumný. Ale... Možná compound. Ano. Kryje se tady s jinem. Utíkám za ním. Rex jde. Je dole. Já se netrefuji vůbec. Terod Bird ho zabil. Mm-hmm. Tak, bereš tak vokopty nebo? Tak já si ho vezmu, dobře. A když už jsme se dostali, musíme jinam. Moving. Jo, jo. Do kopečka. Mhm. A jde za náma nějaká, jo. Ne za náma, ale byla tam jiná tlejka. Ten Karno se léčí. Teď už ano. Ne. Dal se na útěk. Ano. Ale neútek. Okay. Bude levelovat? Jo. Jednička. Pozor, tamhle za náma. Samý trojky, tak měli bychom se stáhnout, pojď. Je to sice ano. Možná Toad, nevím. No ale může být něco většího, aj. Jo. Tak, pojďme. A my na tom nejsme zase tak. A my potřebujeme... my potřebujeme nahoru, do kopce. Možná. Prosím? Možná počka na ty dva dropy, ten červený a fialový. To je ale dost, to je dost, já si nejsem jistý. Jestli si to můžeme dovolit, jinak můžeme přijít od toho spina, když se budeme přesouvat. Hele! Jak daleko? Jsou tady... jsou dost? Tady... Dost daleko. No, takže půjdeme radši. Já bych jako nečekal. Tak, teď já jsem zpomalený, takže... Pardon. Si musím dát malinkou pauzičku, aspoň teda něco vyrobím, co mám k dispozici. Tady, tady, tady. Ano. Hele, medvěde, co to děláš? Proč se necháváš zabíjet piraní? Jo, ale podle mě musíme směr Dino Crate bych šel. Nehledě na to, že tímhle směrem je v podstatě ten červený drop, takže... Mhm. Skoro teda. Je tady něco v okolí, co ještě můžeme... Hoj! To bylo Ano, to bylo nepříjemné překvapení. Stůj! Hodně polymeru a netgun. No to je paráda, ale... Medvěde! Počkej, tak. Tak, mám ji v ruce. Ne, a půjdeš za mnou, ne? Za někým jiným. Takže, hodně polymeru, paráda. Nic. Vyrobím si, co jde tady toho. To už mám. Ale musíme jít. Jdem, 40 jdem. Sekund. Který? Který co? Jo, následuje tě Terror Bird a Medvěd. Okay. Ano. Máme 718 bodů. To je ještě furt málo, no, aby jsme dostali trojku. Zbývá 10 kmenů. Máme jednoho zabití. Ne, dvě zabití. Chceš se přesouvat? No já jsem tady šel vyčistit vodu předem.
Tak, a co je tady to před to náma? Je, co to je? Bary. Baryonyx, tady... A tohle je... Bear, a jej. Ale tak máme taky. Jenom se možná nenechat... Možná oni taky. Nenechat se žrat hned, na poprvé. Nenechat jedním výstřelem. Co to? Jo. Já se radši furt přesouvám. Já to kácím stromy. Všimnul jsem si. Jak jsou daleko? Že bychom dali ještě tady toho... Blízko. Podezřele se blíží. Pojďte zpátky. Jsou tady skoro. Ano. Je, o něco jim jde. Chytil jsem medvěda. Oj. Kde jsi? Tady medvěd je chycenej. A je po medvědovi. OK, ale super. Akorát možná jsme to mohli i říct. Já jsem využil příležitosti, viděl jsem, ale že... červený drop. Medvěd plave tak ve vodě. Dáme to, počkat. Tak jsem po něm vystřelil a... Jo, jsi jinak v pořádku, je tady červený drop? Běžím. Máme, můžeme zase jít zpátky? Mhm. Trochu víc od toho okraje. Takže zbývá 7 kmenů. Kolik máme bodů? 863. No, to si musíme nechat na léčení. To asi teďko jako úplně ne to. Možná Karna na trojku. Karna, jo, tak dám mu. Dobrý. Pozor, tamhle něco je za náma. Nevím. Za náma? Tady, ano, tady ty zelený. Karno. Jo, to je ten kamarád medvídka. Aha. Ale mám tohodle. Magmu. Aha, no to je nepříjemný trošku. Co je dobrý na Magmasaura? Compound? Mhm. Oh, tady je, to je jedničkovej, pozor. Je? Tak co s tím? No já budem střílim. Zápasit? Jo, ty už střílíš. Ale pokud on vystřelí... Ne, prchá. On nevystřelí, on uteče. Naštěstí. Takže drop je náš. Ty nejdeš po drop. Dělej! Tu prčic! Já vím! Mně se to nechtělo! Mně se to nechtělo! Strážím klokana! Uvíznul! Kloka? Mně se nechtělo... Kolejo. No, máme potom, po spinovi. Do prčic! Já nevím, čel za mnou. Teďka vůbec. No zóna. No já nemůžu, ty. Do prčic, nejde to. Tohle nejde, že jo, Dádo? Ne. Ne. Magma je posednutej. A Magma? Je mrtvej. Pust. Zabil jsem Magmu. Pomohl jsem trošku. Bary. Skoro mrtvej Bary. Úplně mrtvej Bary. Moje chyba, ty je. S tím Spinosaurem to mě mrzí. A brzo mrtvej hráč. Kde jsi? A je mrtvej. OK. A Rex!
Já ostřeluju. Dělej! Dělej! Pust! No, jenže po mně střílí. A ukrad se ma! Paráda. Já jsem musel prchat. A zabil jsem hráče. Nemáme body? Zabijem ty naše zvířata asi. Rexy, Rexy! Za mnou. Pátky. Ne, to nedá. Co po něm? Tamhle hráč! Ne, nemůžu léčit. Tedylo. Ne, on ho zabil. On zabil hráče. Jo? Zabil hráče. Aha. Sebral. Nemáme, má cooldown, takže opatrně, nemůže se léčit. Okay. Ne, není. Next, Rex. Ježiš, kde je můj Barry? Barry, co děláš? Pojď za mnou. Co se stalo teďka? No teď se stalo, že na nás útočil Tylakoleo, ten hráč, který je tady. Pozor. Aha. Hází. Hotovo. Pozor, Tylakoleo! Zase útočí. Vrať se zpátky. Vidím. Mám net launcher v ruce. OK. Počkat. Mám, taky, dobrý. Opět jsme skončili u Baryonyxů. Jo, jo. A ale... zóna. Ten Spino, to mě bude fakt mrzet. Zkusíme vyskákat po kamenech za ním a chytit ho. Dobře, ty půjdeš zleva, já zprava. Hotovo! Možná, jo. No! Zabij hráče. Snažím se, jenže... Ne! Ne! Vem ten batoh. Ano. Já už jich mám tunu. Vybraných. Oh. Tamhle je obrovská armáda. Karno, počkat. Barry, Ovis. Jo. Toad, ne. Postupuje to dál. Chce ano. To nějakou ofenzívu. Máš granáty poison vyrobený? Ano. Házíme. Aha. Hází granáty. Teď po mně jde. Bičí. Dělej! Rychle, Karna. Šel jsem dolů. Jo, tak to bude těžký. Já taky. Dělej! Proč to nefunguje, když se skočím a najednou natahuje? Chytil jsem mu Karna. Chytám tady Karny. Pozor! Jsem mrtvej. Vem můj batoh. Nemůžu. Netni Karna. Cože? Chyť Karna do sítě. Jdi do zóny ale. Brnění si plítváš. Nefunguje! Hráč raketomet vem. Ne, jsem mrtvej. Koda. No, ale to je ten blbej plamenomet.
Já jsem dostal jeden zásah a nešlo já to vím, prostě. No. Jo, zase. Ale moc mi to nešlo, omlouvám se. Snaha byla. Jako... To PvP bylo na mě moc rychlý a špatně se mi orientovalo. Každopádně, když jsem střelil na Karna, tak mi to nefungovalo. A dost možná, se mi to přeplo z toho net na, na tu harpunu. Ano. Nevím proč. Ale byli jsme nejlepší. 9 zabití. Oh. A 18 zvířat. Oh. No, to byla naše nejagresivnější hra, ale i tak máme co pilovat. Chce to vynechat nějaké ty chyby, což beru hlavně teda na sebe. Ten Spino, to bylo, on přelez, on prostě tam přelez, pak se tam zasek. Ach jo. No dobře, no. Ještě pořád slyším, jak hořím.